Znáte tuhle melodii? Já věřím, že ano. Je ze slavné opery Carmen. A právě fantazii na témata opery Carmen od vynikajícího španělského houslisty Pabla de Sarasateho zahraju s vaším oblíbeným orchestrem FOK na závěr příští sezony, tedy v červnu roku 2022. Moc se na vás i na tento koncert těším. Zdraví vás, Pavel Šporcl.